Já tě vítám u dnešního tutoriálu a dneska to bude tutoriál, jak si stáhnout a založit svůj YouTubeový kanál. Jednoduše, já nahrávám toto video na můj nový kanál, ale jednoduše půjdete vlastně na Google, na YouTube a tady budete mít svoji ikonku vašeho YouTube kanálu. Vy tu místo, já už tu mám vytvořený kanál a vy tu místo toho, jak mám myšku teď, budete mít Create Your Channel. Na to kliknete a pak už se vám tam jakou se profilovku a bla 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 a takový ty věcičky. Nějaký. Tak už jednoduše máte vytvořený váš kanál, já mám i tutoriály a pak už dáte jen peníze, pak můžete dát some channel asi a můžete ten kanál asi nějak upravit, protože to vás přesune na studio.youtube.com. Tam vás to dostane na tuto stránku, jsou to fakt easy typy tutoriály. Nezapomeňte dát odběr, protože kámo, už chci mít 5 protože z tohoto videa bych chtěl mít aspoň 5 odběratelů a aspoň 2 lajky, takže pokud tady budou 2 lajky, tak rovnou natočím další díl. Takže jdeme na to. Zapíná se nám tady nějaký YouTube Creator Studio, takže asi nějaký úprava kanálu. Asi welcome to YouTube Studio. Já ještě jsem to nebyl, takže se dojedu. Můžeme si tu dát profilovku, že já zatím nechci žádnou profilovku, nebo banner, to je asi to, co máte nahoře. Takový random, co chápeme všichni. Nechci žádný pak jdete dolů, tady máte to jméno, že se můžete dělat. Description, tady napíšu třeba Blake od Pěro. A teď dám tady černý, se koukám, že se mi tady objevilo. A vlastně už bych to tam měl mít, takže se na to jdem kouknout. Tam to refreshnem rychle to refreshnem a uvidíme. Měli bychom to tu mít. Jestli to tu bude pravdy. Jo, je to tu. Je tu napsaný like a odběr. Yes. To mi bohatě stačí. Za zhlédnutí tohoto videa dejte like, dejte odběr a zase na budouce. Ahoj!